Prosím, děkuju. No tak, já potřebuji dělat záznam. Už můžu. No, vypadá to, že jo. Jo? Jo? Tak jo. Už budete hodný? Uvidíme. Tak dík, no, tak jo. Začínáme. Takže ahoj holky a kluci, tady zase Zuzka a... Ach bože, tak se vůbec nedá pracovat. Michael nám tam spí, tak ho půjdeme probrat asi mečem. Dobře, nacházíme se na Atlantidě v naší hlavní takový místnosti. Já to pryč, já tady nebudu, já tady vůbec nemusím bejt. Já jsem se jenom zamyslel. Jo, ano. Jasně. Ach jo. Tak, co dneska budeme dělat, tak já jsem se rozhodla ozdobit vánoční stromeček a kluci se rozhodli mi tady pomoct, tak uvidíme, jak to půjde, nepůjde s tímto osazenstvem. A dáme se teda na to, jo? Pánové, ona vám něco říkala o tom, že jsme se rozhodli pomoct? Nevím o tom. Aha, děkuji, no. Cože, to už se natáčí, to je řekla, to jo. On ti říkal, aby si nechrápal, tak je tam jedna ozdoba, to nestačí, ne? Ne, nestačí, tady. No, to já neumím zdobit. Ale jo, šup. Ještě další, kdo chce zdoby? Něco červeného a žlutého. Tak. Můžu tam dát TNTčko, to je taky hezky barevný. Aha, jasně, po pořádku, není problém. Cokoliv chceš. Monument, musíme si zase upravit podlahu. Jo, ano, přesně ty. Děkuji. Tak. Ale to je tolik bloků, že ten stromek tam nebude ani vidět. Nevadí, dáme tam nějakou vlnu nebo něco, ne? Určitě tady dáme hlínu. A ze spodu, ne? Tady je díra, tady byl červatoč. Tam byl určitě Michael. Já nežeru listí. Ale za tebou uška. Tak vyčistíme. Vypnu to. Takhle na záznam, jo. Ha, jsem to první. Tam je červená, spolu. Červená hezčí. Je sundám, že budeš litovat, že jsi tam byla první. Ty mě sundáš. Ale musíme tam dát to. Ano. No star, přeci musíme mít nahoře, už po ní běžím. Šup, šup. Zuzanko, stupni si tam. Ano, stojím. Ne, co chce star, tak se tam stoupně nahoru na špičku, tam na taky na do item frameu, ale jo. Jo, tam to je celý Vánoce, jo. Jo, podepis na den, to. Tak jsem tu. Jenomže, on tu určitě, ona tady nebude. Máme! Jednu. Jsou tam. Myslím, že máme někde. Hvězdičku. No, hvězdičku blízkavou a teď ten krásný, geniální item frame. Je to někde? Musí tam být. No jo. Ale kde? Aha, no, hledej. Přímo bedna na to. Přímo bedna je tu na to samozřejmě, jak jinak, že? Michael je slepý. Tak si budu dostat. Já jsem spadla, já nechci padat. Pec nám spadla, pec. Aspoň, že máš dobrou náladu, to je důležitý. To přejde. Ne, to nepřejde. Hele jo, teď koukejte ten skvěl, hele jo. Ne, on mi tam vleze, ale... to je tak překvapit. Tak počkejte, hele. Nejdůležitější okamžik. Juhu. No a teď musím ještě nahoru toho Mikuláše. Máte ho někdo? Už tam seš? Tak někdo musí sundat kalhoty, aby tam jako ta špička tam... Ježišmarja. Ne? Ach jo. Tak. Tady to jídlo se zkazí, nikdo to nejí. Jsem vám to říkal, že to nemáte péct. No jak je to. No, hotovo. Asi. Počkejte, zřejmě. Máme pavučiny? Jo. Doma. No, doma. Dobrý, tak já tam jdu. Počkej, ale na spavnu oni nebudou na spavnu, ale viď, pavučiny. Myslíš ty kobweby? Kobweby, ano, přímo ty pavučiny, originálno. Ne, rozdělaný. Já... Stringy, ale kobweb, víte co, no, to je strašný slovo. To je teda. No, nejsou. Nejsou, co by weby? Tak já zkusím k nám domů, tam myslím, že nějaký budou, dobře. Ale nejsem si úplně jistý. Dobře. Já je doma mám, jo, jako, ale já je mám doma schovaný. Víš? Jo, takhle, tak ona tajná to bedna. Ona je škoda. No, a když bych tam došel, tak už ten strom je padat, jo, takže ne. Další, no. Už tam budou holky a kluci. Fakt, jo. Teportu k nám domů. To našel zalagovanou skyhouse. Jo, přesně tam jsem to takhle chtěl dát Zuzi. Přemýšlel jsem jenom jakou barvu. Já myslím, že dobrý, ne? Nádhera. Tak a teď mi držte palce. Žádný. 11 jich tu máme, tak je to dobrý. To stačí. Co bude stačit tak 5? Stačí tak 2, 3. Já vám víc nedám, jako, co tam znárodíte, a byste s tím má lovit.
Já to neznárodňuji. Fuj, to je slovo, jak jsi to říkal, znárodníte. Já to neznárodňuji. Jo, bože můj. Já nemůžu mluvit. Ano, komunisti už jsou dávno pryč. Pam, padam, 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 padam. Tam budou. Už se pojítují. Takhle, že radši skočíš do dveří. Tady ale chybí botičky to na to na krb. No, že všecko jídlo, to se spolnulo, nebo to někdo snědl? Ne, je no, to peněl. Tady jsem to dal. Jinak by se to zkazilo. Týden. Dobrý den. I ten první. Aspoň dva. Ještě. Tady já tady dneska najítám to, co ani na to celý rok, tyjo. No se pavutiny. Náš stromeček už je tady přece jenom x let. Tohle se mi nevím. Já my jdeme nějaký provázek s pavučím, že jo. Počkej, vylestám. To počkej, jak kdyby jsme dělali ty stringy, takové ty. To nebude vidět ty pořádně. Vidět. O to jde. Pavučiny, děláme ještě sem pavučinu. Ježi, teď jsem se do ní chytil. Jde dál ze spole na další pavučinu, asi jo, co? Ano. Teď to tady jako bylo přepadnutý. Ale je to ta. Počkejte, ale ty publuky by tam chtělo vrátit. Jo. To nebyla ta díra. To dám. Už vracím. Moment, už dva, už tu. Tři, čtyři. A ještě ten kvarcový schod tam brať. Co? Kde no. Byl? Tady. Tady nebyl žádný kvarcový ale, schod. Ale tady, jak tě podkopal to, víš? Jak ti podkopal tu autoritu tady, víš? Ano, tady mi podkopávají teď autoritu, jo? Tady a ne, my jsme úplně hodný. Tady, jak to tady funguje? My jsme nejhodnější. Na dveře, na běž. Nejde. Nejde, tak počkej, tak jo. Tak. Tak. No, na dveře to nejde, protože to nefunguje. Počkej, jo, takhle. Dejte tam někdo. Takhle. No, to takhle. Na tom dobu blok, no. No, ale to je mi propadný. Takhle to zkus na ten blok. Ne, Michael, ono to fakt jde, o ty dveře. Čekaj, tak ještě půl blok ti tam na druhé straně vlastně, no. Ano, pravda, jen tam brzkým pořádně. Oni by na druhé straně ty dveře, no. Oni by další blok už, no. Ale. Michael, ale no tak. Nemáte někdo u sebe ještě nějaký půl bloky? Tady ty kameny už klidný, tady chybí. Ne, nemám dřevěnej tam už, nebo červenej, hele. No, kdyby, no. Ještě mám čtyři. Tady bysme mohli dát... Tak ne. Bysme ještě mohli dát řetěz. Tady bych chtěl dát někam nahoru, co? Jenomže už mám jenom čtyři ty kubeby. Tak já pro ně dojmám. Protože nemám víc. Nebo dej tam to dělo. Jenom tadyhle jsou, ale tadyhle akorát ideální místo. Tam možná hledě to bude dobře, co jenom? Nebo tohle, teda. Jeden, dva, tři, čtyři. A je to. Máme i řetězy? Jo. Tady. Super. Tady za ten víc? Tam byl v té pevně. Tady jsou půl bloky, tak. Vidíte, stromeček to... s řetězama nemá nikdo, ale. To je fakt? Ne, nemá. Máš ještě někdo půl blok? Už jdu. Lak. Nemám. Už jdu. Ano, taky jsem ho měl. V tom případě vrátím. To byl serverový. Takhle neprovokuje. Dobře. Jo. Máme zalepeno? Ano. Tak je to v pořádku, no. Tak jo, milí diváci. Proč to tam háže ten stín, no? No, protože tam už je ten blok. Ano, jasně. Chápu, já vím. Jenom říkám, že to škoda, no. No právě nebyl tam náhodou v té díře ze spoda ten glowstone, nebo něco, aby to nebyly ty stíny, protože ty zadní nemají. Že jo, takže tam je zespoda totiž jedna díra, se tam mrknuš? Že tady je díra, tady by podle mě měl být glowstone. Doplně. Tady Enter Česka není, co? Ne. Takového nevlastně. Je, jsou tu někde ve stromku, jsou. Jsme tam dávali kvůli těm efektům, no ale tam se asi nedostaneme. Někdy tady byli, když jsme to přece dávali. To Ender druhé nebo? Ne, do stromku. Kvůli efektům těch Ender tentonons, tam těch fialových tuto. Takže to znáší z toho ty bubliny, no, ale někdo je očividně vyndal. No jsou vykopaný, protože tady je díra. No, proto je tam, proto jsou ty díry, no, to je jasný. Nevadí, to už zase... Jo, normálně já se vlezu normálně do těch, do pravidla serveru a zakážu pršení. Ne, pršení bych nechala, ale bouřky bych to. Protože bouřka nám vymlátila v Iron Golem farmě nahoře ty vesničany. No teď už je nevymlátí. Ne, teď už ne. Jsou chráněný. Teď už jsme to opravili. Teď už je to v pohodě.
Jinak to? Nedáme sem jenom den? Zastavíme čas na jedné hodině a bude. Dobrý, takže ten, tady dávám tu Endertrohu, někdo chtěl. A... Ten glowstone no to, už, ty, to teď už je k ničemu, že jo? No ty, tam je díra, Altíku, ze spoda. Aha, tak ono to moc nepomůže. A to nevadí, aspoň to bude sítit. A to nevadí ještě? No to je, to nejde, že jo? To tam, to nebude žádná ozdoba ze spoda. A kdyby se tady... Ne, s tím nic neuděláš, to neřeš. Ne. Tak. Čověče, ale chtěl by to nějakou kvalitnější podlahu sem dolů. Přece jenom je to už letitý stánek, že? Kvalitní stavby. To by se nelíbí naše kamínky. To se taky líbí, já bych to neměnil. No tak nic, no tak promiňte, nějaký nápad, jo. No tak máme ozdobeno, ne? Ano. Takže no, letos to stačí, ale na příští rok to bude úplně něčem jiným. Takže to možná bude jedna devítka. Možná. Sedím. Už hačám. Hačej. Slažte z toho stolu. Ne, mě se to líbí. Porče. Já si sundám botičky, koukej. Au! Padej dolů. Nebaš mě bacat. Ještě sundám botičky, viděli jste, jakou plísň tam měla po těch železných botech, kde mám to jít. Fuj, tam byla lesa. Ještě dám píseň. Pse, já jsem koukou každý den. Já jsem říkal píseň, ne plíseň. No, myslím, že máme nazdobíno. Tímto vám Atlantida přeje krásné a šťastné a veselé Vánoce. Možná i hezký nový rok. To ještě přijde, ještě něco přijde, to se nebojte. Ano. To rozhodně ještě točit něco budem. To bude nějaký překvapení. Já jsem nevydržela, já nemůžu sedět, že jo, na jednom místě. Ano, roličku papíru budem točit. Jasný. Tak jo, já si myslím, ale, že... Ale Michael, pošli to dám. Dneska už je to za nás tady vše. Hlavně jsem chtěla ozdobit ten stromeček. Aby jsme tady mohli dát pro všechny dárky, kdo bude chtít, kdo nebude chtít, že? Mm-hmm. Někdo na to je, někdo na to není. Budu ráda, kdyby na to byli všichni, Michael, nekoukej se dolů. Takže ale jsme na postel. Vláho, jak jsem byl odhalen. Tak jo, takže já vám děkuju za zhlédnutí, doufám, že se vám toto video líbilo, už mě zlobí hlas. Děkuju klukům za spolupráci, mějte se hezky a zatím ahoj. Ahoj. Hezké Vánoce.